Čaute lidi, já vás vítám u prvního dílu Fisha. Dám si potom full screenu, nebojte se, ale teďka mi to nedovolí. Aha, tak chápete. Volit. Tak. Nebudu ti jako... Přivem těsto. Aha. Když tak si to stopněte. Já neznám žádného strýčka sama. Toho jsem v životě neviděl. Tak už si dáváme... Sice mi šel vidět Skype, ale nevá. Yeah, my home. Jo, přijmout. Já vím, že... Jo, to jsou dobré mise, to mě baví tohle. Dívejte, při téhle minihře můžu to... Dokonce můžu ulovit. Získat až 10 fish mincí. Jo, jestli to zná, jestli znáte tu hru, ale tak. Yeah, fish mince. Wee, money. Cože, jen dvě. Je to po celém... Jo, je to po celém Rio, kapika. Dobré. Si za chvilku už můžu koupit dokonce to, jak se jmenuje. Takový toho. Takovýho tam toho, jo, Palm Island. Nová minihra mě baví, je to sranda. Ne, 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 money, money, money. Mobile. Ještě můžu být tady. Jíhí. Jak vidíte, nemůžu se účastnit. Teďka jdeme na Pinera Beach. Nechápu. Ježiši Kriste.
poškodila. Brm, brm, brm. A jí. O, jestli sledujete to, jestli jste se dívali na minulé video Team Skywars, tak víte jednu superovou věc, že natočím film. To je za načítání. Ne, na to nevadí. Já to možná střihnu a uvidíme se potom. Jsem zpátky. Ne, to jsem nechtěl. To jsem nechtěl. Potřebuji takhle nastavení. Je, tam je herb. Tak. Dějte lidi. Říkat. Au. Je to. Thank you.
žaly jsou lepší pro sardinku. Lidi, tak co kecáš? Naložíš. O, to byla nějaká vzácná ryba. Na první rybu v Pindra Beach. To není zas tak špatný. To není špatné, lidi, to není špatné. To mi psal do soukromých zpráv. Je znovu to samé, super. Ul taky tří hvězdičková. Lidi, bože. Kdo se chce zkamarádit? Ach jo. Z to mažu, když nechci. Ne! Jo, sardinka oblá nebo oc... Ne. Nebo chrochtal modropásy. Jo, sardinka, super. To bude těžké ulovit. Jo, to mám. Aha, tak to. Tak, takhle kikina. Útesník pruhovaný. Lidi, také dobré ryby. To je suprová. Mě fascinuje ten zvuk. Tak, hrbe, a teď mi navál dvě fishmince. Tak, děkujeme. Lov tři ryby. A druhá mise. Děkujem. Pustí. Ještě zalovím. Než mi dojdou žížené. Čtyřhvězdičková ryba. Ne, ne, ne. Super, lidi. Na kolika to je? Aspoň si dáme ty ryby o 50, jo, lidi. Teď to hodně zařvalo, nevím vůbec proč. No, no. Jo, dvouhvězdičková ryba. To není fér. Ostenec nebo ha... Mám už plastený. O, rotačka 23, kolik to stojí? Kolik stojí vůbec rotačka 23?
si vyzkouším. Hej, kam jdeš? Kam jdeš, hele? Vyzkouším jednu rybu na rotačku 26. Lovit. I když rotačku 26 si nechám na turnaje. Nový turnaj za 5 minut. Takovouhle rybu jsem v životě neulovil. Dobře, tak si ulovím ještě jednu. Co? No přetrhla vlasec ta ryba. Ne. Na rotačku mě nechytla ryba? Co? Jo, jdeme do Lake Town. Tady ulovím pár rybiček. Slunečnici, prosím. Je, slunečnici za velkou pěnu. A teď si tu budeme šetřit na turnaj. No, těsto si zvolím. Tohle video bude mít okolo 40 minut. Zabijte mě. Ne! Dobrý vlasec. Proč mi na to těsto chytají taky silné ryby? Na důlovi nežížali. To bylo za slunečnici. Čtyři hvězdičko, pátě. Vyleděli z fishingu. Okounek struhový, to je hezká ryba. Wow! Penízkový strom si jdu, aby vygradovat. A viděla jsi za pár dní. Víš, mám co.
Kdybyste mohli jednou za hodinu hrát bobovou minihru. Představte za 5 hodin, ne? Tak, náš krásný malý stromeček. Malý stromečku, malý. Náš krásný malý. Bože. Blbá rýma. Já mám dneska hroznou rýmu, víte lidi? Rýmu úplně. Já nechci. Až teď? Hezký stromeček. Je stromeček. Jejda. No, to není vtipné. Rybítr. Ježiši Kriste. Já asi nevím, kde to je. Ne, že nechci, já nemůžu. To je vtipné. Možná 4. level, ale možná super turné bude. Vyzvednout. Pustí, já budu mít druhý už to ve 4. roku. Také malý mělý tají.
monstry. To ví každý. To i já vím. Také lehké lovde se drb, to je úplně lehká práce lidi. Cože? Jo, jasně, to bude tímhle. Víte proč? Dívejte teď. Já hodím a podívejte, co to bude krásně za mnou. No tak dobře, tak tohle ještě ne. To ta další doba už bude tak hřebenáčka. Dobře? Nechci, možná rybičku. Aha, tam je nic.
Nějaká slabá ryba, hustý. Je, tady jsou šipky. Jsem hledal šipky. Ty to úplně zařvalo, ale úplně. To žve. Musíte ho opět zaslovit. Já ten zvuk mám skoro na nule, lidi, ale my nemáme moc dobrý. Já nemám moc dobrý repráky. A super počítač. My jsme měli co největší rybu. Je to bude nová preska, velmi velká. To si děláš srandu, ale není fér. Že ta ryba nešla potom dát, já to něco nevidím, až potuším. Aha, zkusíme si jednou lovit na háček. Ani nevím. Postava líbí. Santa Claus, Santa Claus. Hustý. Já našel Fixbox! Oh.
co? Jen 7 energie. Piraňa, lidi, to je piraňa. Ne. Piraňko, neutíkej. Tak to jsem ještě neviděl. Tu jsem ještě nikdy neunavil. Já tu hru jakoby hraju. Nové mise, super. Super. Ne. Blá, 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 blá. Nakup něco u karta. Kdyby tak jsem byl rád, že 7 energie je jako lepší než čekat 14 minut, ne? V podstatě jste to měli zdarma, kromě možná klávesnice. Turnaj. Super. Je pontoncí, super. To taky dobrá. Jo, já to hnedka natočím potom, ale já se s váma loučím pro tenhle první díl Fisha. Je to taková malá věc, počkat, polovíme si rybu na závěr. Je to taková hra, odkaz máte doufám v popise. Doufám. Jo, řebena čpaví, dobrá ryba. Jde to tak nějak to. Jenom mi jsou nějaký hekřiny, nejdu nahlasit. Jen tak. Dělá slyšel se s mám. Hej, to jsou kámo. Teď co za hekry? Co za hekry? Dobře, tak nevadí, ale já se s váma loučím. Co to je akce? Akce. Aha, šralok velký, super. Tak jo, já se s vámi loučím a čau!